Okay. Už to jede. Tak vidíte, už to jede, takže jdeme na... Je tátu, vidíte? A se nevidíte, a vidíte barák. Oh, super, to je fantastické. Fantastické. To je naše filmování, konec. Vojdi, nepočkej. Věda, ještě není. Ale no, mě to už není vidět. Vojto, to nevadí. To co teda?